Chtěl jsem ti říct takovou věc, ona sice je moc hezká, ale ona se mnou skoro nic nemluví, víš, nebo tak řekne občas jenom dobrý den, nebo tak něco. Aha, hele, já teda nejsem psychiatr, ale jak dlouho už tam takhle chodíš? No, počítám, v lednu to bude pátý rok. No jo, no. Hele, jak já ti něco řeknu, jo? Tady jsou ty tři piva, já jsem si dal s váma, jo? No jo, on tam kvůli zaváží, víš. No jo. Ale nezdá se vám to teplý, to pivo nějaký teplý? Dneska? No jo, máš ho teplý jako chcánky, jo. No. Tak já s tím zkusím něco, počkej, já s tím zkusím něco dělat. Nemel furt a zkus to vychladit, to pivo, ty chcánky. Ale víš co, Pulí, teď ho znáš, Jack je takovej, no. No jo, včera jsem... No. Takový je, ale já mám vždycky večer řízeň a nemám rád teplý pivo. Víš co, ono je to takovýhle, já třeba někdy mám zápas odpoledne, víš, nebo i po tréninku, když sem zajdu, taky to víš, mám řízeň, jsem celý spocený, ale mě ti to v tu chvíli je skoro úplně jedno, jestli je teplý jako kucánky, nebo jestli je normálně studený. To první do sebe vždycky loupu, víš, a je to. Ahoj, ahoj, Pouli. Ahoj, Ruky. Člověče, Jack tady má pivo dobrý, jeď, ale teplý jako chcánky, to je... Bacha. Je, pardon. Čau. Čau. Hele, víš co, Pouli, ti řeknu? Oni všichni barevní nejsou špatní. Já totiž vyzvu nějakýho místního druhořadýho boxera, rozumíš? Nějakýho kluka ze zaplivaných tělocvičů. Dám mu šanci vyhrát titul mistra světa v těžký váze, to je dobrý, ne? Počkej, ale musí to být běloch. No jasně, to musí být běloch, aby jeho sněhobílá tvář vypadala dobře na plakátě, víš? Aby vypadala dobře vedle té mojí rudý tváře, jak spařený prase. Udělej pro mě něco. Co? Co dej si ty brejle? A že si učí, víš to. A ještě něco. Tu dej si tu čepici. Vždycky jsem věděl, že jsi krásná. Nezlobím. Nezbylo mi vůbec nic, Roky. Nemám vůbec nic ani střínku. Sice jsme to tady vyčistili, ale nemám nic. Jak to můžeš říct, Apollo, že nemáš nic? Máš mě? Ale Apollo, když budeš štít, tak... Tak si klidně můžeš dávat věci ke mně do skřínky, víš? Ráda vás přijmu oba dva, chlapci. Adrien, já myslím, že bychom měli jít.